Tak, sluníčko vychází pomalu, pomalu, ale jistě. Mlha stoupá, nebo padá, jak to říct. Včera jsem přijel tady na to místo a předtím tady pršelo, takže v tom kaňonu tady kdole, kde jsem, to je snad jeden z mála kaňonů, kam jsem se dostal, tak bylo vody až do prdele. Ale ráno jsem koukal, že to klesá, takže si dám snídaní, dám si ještě kafe. Snídaní takovou klasickou, chorizo dámhle. Pikantnější trošičku jsem sáhnul vedle. Rajčata, to kafe. A půjdu na to. Tak jenom abyste měli představu, kolik tady bylo včera vody, tak tamhle dole k těm zvířecím kostrám, tak vlastně k ním byla voda. Těch koster teda je tady hodně, oni tady ty zvířata asi rádi padají do téhle řeky. Tak udělal jsem tady několik prospekcí. Tamhle za tím velkým šutrem jsem udělal jednu, tamhle, tam a přesto, že by tady zlato být mělo, tak já na pánvi nemám ani zlatinu. No, nezbývá nám, než zkusit to někde jinde. Tak je čas pokračovat, tady jsem nenašel ani zlatinu. A musím říct, že jinak by to tady byla pecka kopání.